Boris Polevoj, příběh opravdového člověka. Část 18. Nahoře se ozval opět rachot motorů a přímo nad stezkou, kolébajíce se z křída na křídlo, proletěly oba letouny tak nízko, že bylo zřetelně vidět žlutohnědé zbarvení jejich křídel a černobílé kříže, ba i pikové eso, vyobrazené na trupu bližšího. Nadporučík utrhl lenivým pohybem ještě několik kohoutků, podíval se na hodinky a nařídil šoférovi. Jedeme, teď už to půjde a šlápni na to chu, abychom byli co nejdřív odsud. Řidič zahoukal a z úžlabiny přiběhla listonožka. Přinesla několik jahod na stoncích a podala je nadporučíkovi. Už dozrávají, vydá, ani jsme nespozorovali a přišlo léto řekl nadporučík, přivonil k jahodám a zastrčil si je jako kytičku do dírky v kapse blůzy. Podle čeho soudíte, že teď už nepřijdou a že můžeme jet? Zeptal se rotný nadporučíka, který opět zmrkl a kolébal se v rytmu poskakujícího vozu. To není nic těžkého. Jsou to Messerschmitty ME 109. Mají zásobu benzínu na 45 minut. Teď ji spotřebovali, a musí letět pro nový. Vysvětloval to, vysvětloval to lhostejným tónem, jako by nechápal, že je možno neznat takovou prostou věc. Rotný začal bedlivě pozorovat oblohu. Chtěl první uvidět lecící město. Vzduch však byl čistý a tak prosicený vůní, bujně kvetoucí trávy, prachu a prohřáté země, svrčkové v trávě vrzali, vrzali tak vesele a s takovým zápalem, Skřivánek, vysící kdesi na obloze nad touto truchlivou plevelem zarostlou zemí, trilkoval tak pronikavě, že hoch zapomněl i na německé letouny a nebezpečí a začal si notovat příjemným, čistým hlasem oblíbenou tehdy píseň o vojákovi tesnícím v zemliance pozdálené milé. A jeřabinu neznáš? Přerušil ho náhle jeho průvodce. Hoch přikývl a začal zpívat tu starou píseň. Unavená, zaprášená kvat tvář se potáhla smutkem. Nespíváš to dobře, příteli, to není odrhovačka. To je opravdová píseň. A ta se musí zpívat s citem a přidal se potichu svým nepříliš silným, ale čistým hlasem. Vůz na chvilku zabrzdil a z kabiny vyskočila listonožka. Obratně se zachytila vzadu okraje karoserie naskočila, vytáhla se nahoru a přehoupla se přes stěnu auta, kde ji zachytili silné ruce kamarádů. Jdu k když zpíváte do drkotání nákladního auta a horlivého cvrkotu čvrčků se vmísila píseň zpívaná trojící hlasů. Rotný se dostal do nálady. Vytáhl z tlumoku foukací harmoniku a zahrál melodii písně. Chvíli mi foukal do harmoniky, Chvíli mi zase zpíval, udává je rukou tak. Na smutné, už trochu zarostlé frontové cestě, narýsované jako švihnutím byče mezi nedozírnými, zaprášenými, plevelem zarostlými poli, nesla se smutnými, plnými tóny píseň právě tak stará a právě tak mladá, jako ta pole zmalátněná letním žárem, jako trilkování skřivánku na jasném letním nebi a jako samo to nebe, vysoké a nekonečné. Tak se zabrali do zpěvu, že div nespadli z pytlů, když vůz prudce zabrzdil. Zastavil se uprostřed cesty. Hned vedle, zvrácena bokem do příkopu, trčí s zaprášenými koli do vzduchu, válela se rozbitá třítůnka. Rotný zbledl. Jeho průvodce vylezl rychle z vozu, a pospíšil k převrácenému automobilu. Měl podivnou, trochu tančivou, pokřivenou chůzi. Za okamžik vytáhl řidič z promášklé kabiny zakrvácené tělo kapitána intendantní služby. Jeho obličej, zraněný a poškrábaný, asi o rozbité sklo, měl barvu silničního prachu. Nadporučík se nad ním sklonil a nazvedl víčko zavřeného oka. Je mrtev, řekl a sněl čapku. Je tam ještě někdo? Je, řidič, ozval se šofér. Tak co to stojíte? Pomozte mu přece! Vykřikl nadporučík zlostně na zmateného rotného, který v rozpadcích zpřešlapoval úvoz. To jste ještě neviděl krev? Jen si zvykejte, ještě ji uvidíte dost a dost. To jsou ti lupiči, co jsme viděli. To je jejich práce. Řidič byl ještě živý. Tiše sténal, ale neotevíral oči. Neměl viditelné zraněný. Když byl dvů s zásahem granátu smeten v plné rychlosti do příkopu, narazil na řídící kolo a trosky kabiny ho k němu přimáčkly. Nadporučík nařídil, aby ho uložili do vozu. Podložil raněnému pod hlavu svůj zbrusu nový, ještě nenošený švihácký plášť, který si vezl zavinutý v kusu kalika. Sám usedl na dno vozu, a hlavu raněného si položil na kolena. A teď přidej plyn, přikázal šofér. Opatrně držel hlavu raněného na kolenou a usmíval se svým vzdáleným myšlenkám. Už se smívalo, když auto vyjelo do menší vesnice, v níž by oko zkušeného vojáka i hned poznalo velitelské stanoviště nevelké letecké jednotky. Několik drátů se táhlo po zaprášených větvích střemchy, po tenkých jabloňkách, vynulo se po omšelých várdech studní a po tyčkách plotů. U domů pod doškovými přístřešky, kde stávají obvykle selské vozy nebo se ukládají pluhy a brány, bylo vidět pomačkané emočky a velisy. Hned zde, hned tam se míhali zamatnými skly malinkých okének tváře vojáků v čepicích s modrým limováním, tukali psací stroje, a z domku, k němu se zbíhala celá síť drátů, bylo slyšet slabé cvachání telegrafního přístroje. Vesnička, ležící stranou od silnic i polních cest, se zachovala v smutném, ladem ležícím kraji jako chráněná obora, jako svědek, jak dobře a svobodně se žilo v tomto kraji, než sem přišli Němci. Nevelký rybník, porostlý žlutavým žabincem, byl plný vody. Jako chladivá skvrna svítil tady vestinu starých, smutečných vrb. Po vlakem žabince na jeho hladně si právě razili cestu dvě sněhobílé husy s červenými zobáky. Oštipovali se a potápěli. Raněného donesli do stavení, nad nimi vysela valika s červeným křížem. Potom auto projelo vesnicí a zastavilo před úpravnou budovou vesnické školy. Podle množství drátů zbíhajících se do rozbitého okna i podle vojáka, který stál v síni se samopalem na prsou, se dalo soudit, že právě zde je ubytován štáb. K pluku, řekl nadporučík dozorčímu, který u otevřeného okna luštil křížovku časopisu Krásno armějec. Rotný, který ho následoval, si všiml, jak si nadporučík před vchodem do štábu urovnal mechanickým pohybem záhyby vojenské bluzy, palci ji přitáhl pod opaskem a zapěl všechny knoflíky u límce, a udělal to také hned. Snažil se teď podobat ve všem svému málo mluvnému průvodci, který se mu ale velmi zamlouval. Plukovník má práci, odpověděl voják. Hlaste mu, že jsem přinesl spěšnou poštu z kádrového oddělení štábu letecké armády. Počkejte, právě tam podává hlášení osádka leteckého průzkumu. Žádal, abychom ho vyrušili. Posláte se zatím tady, třeba v zahrádce. Zorčí se zahloubal znova do křížovky, a oba příchozí vyšli na zahrádku před dům a usadili se na staré lavici u květinového záhonu, zarostlého trávou a pečlivě obloženého cihlami, na ní před válkou za takovýchto tichých letních večerů asi sedávala po práci a odpočívala stařenka učitelka. Z otevřených oken bylo zřetelně slyšet dva hlasy. Jeden chraplavý vzrušeně hlásil. Po těchto a těchto cestách na Velké Gorochovo a kresto zdviženský hřbitov je všude zesílený pohyb. Samé kolony nákladních aut a všechno jedním směrem, k vrontě. A tady, u samého hřbitova v úžlabině, stojí nákladní auta nebo tanky. Myslím, že se tam sousedil velký útvar. Proč to myslíš? Přerušil ho tenorový hlas. Protože udržují silnou přehradnou palbu sotva jsme se o tamtu dostali. Včera tam ještě nic nebylo, jen nějaká polní kuchyň tam kouřila. Létal jsem jim přímo nad střechou, trochu jsem po nich střílel, abych si ulevil. Za to dneska taková palba. Je vidět, že se táhnou v frontě. A ve štelci X tam je také vidět pohyb, ale slabší. Ale tady u lesíka je na pochodu velký tankový prout, asi 100 vozů je roztažen ve sledech na pět kilometrů a jel i ve dne bez maskování. Možná, že je to jen předstíraný pohyb, aby nás oklamali. A zde, a zde, a také tady postavili přímo u předních linií dělostřelectvo a sklady střeliva. Jsou zamaskovány v dříví a včera tam nebyly velké sklady. To je všechno? Ano, soudru plukovníku. Mám napsat hlášení? Jaké pak hlášení? Hned do štábu armády hlášení. Víte, co to znamená? Hej, dozorčí! Zavodejte vůz a odvezte kapitána přímo do štábu armády. Velitel pluku měl svůj pokon v pokoj v prostorné školní třídě ve velké místnosti s holými roubenými stěnami stál všeho všude jeden stůl, na kterém ležela kožená pouzdra telefonů, velká letecká brašna s mapou a červená tuška. Rukovník, malý, pohyblivý muž sporé postavy, chodil rychle po místnosti kolem stěn s rukama za zády. Pohroužen v myšlenky, prošel se asi dvakrát kolem letců, stojících v pozoru. Potom se prudce se před nimi zastavil a tázavě k ním obrátil svůj suchý obličej tvrdých rysů. Nadporučík Alexej Meresjev! představil se snědý důstojník, vytáhl se do pozoru a sázel podplatky. Hlásím se k výkonu služby! Rotný Aleksandr Petrov, hlásil druhý a snažil se vytáhnout ještě příměji a ještě zvučněji srazil podpadky vojenských vysokých bod a předupl na podlahu. Velitel pluku plukovník Ivanov, broukl důstojník. Vaše papíry? Meresev vytrhl energickým pohybem ze své brašny obálku a podali plukovníkovi. Ten přelétl očima průkaz a bystrým pohledem utkyl na příchozích. Dobře, dobře, přicházíte právě vhod, ale jak to, že vás poslali tak málo? Tak náhle, jako by si na něco vzpomněl, Myl se mu tváří údiv. Promiňte, to jste vy, ten, ten Meresjev? Telefonoval mi o vás náčelník štábu armády, upozornil. To nic není, soudrů plukovníků, přerušil ho nepříliš zdvořil Alexej. Dovolíte, abych přistoupil k výkonu služby? Plukovník pohleděl se zájmem na nadporučíka. Souhlasně se usmál a kývl hlavou. Dobrá, dozorčí, odveďte je teď k náčelníku štábu a zeřiďte tam mým jménem, aby jim dali najíst a určili nocleh. Řekněte, aby je v rozkazu zařadili do letky gardového kapitána Česlova. Proveďte. Petrovovi se zdá velitel pluku trochu ukvapený. Merecevovi se líbil. jak se jim měl rád takové lidi, kteří všechno rychle chápou, kteří dovedou bystře myslit, a okamžitě se rozhodovat. Hlášení leteckého průzkumu, které náhodou vyslechli, když čekali v zahrádce, nešlo mu z hlavy. Podle všech příznaků, jež jsou srozumitelné vojákovi, podle toho, jak byly zataraseny cesty, po nich šíjeli z armády, podle způsobu výměny hesel, když přesedali z jednoho auta na druhé, podle toho, jak strážní na cestách přísně dbali v noci maskování a hrozili, že za nedbalost půjdou střílet po pneumatikách, podle toho, že v řezových hájích stranou frontových cest nebylo hnutí pro naschromážené množství tanků, nákladních aut a dělostřelectva, podle toho, že i nad opuštěnou polní cestou na ně dnes útočili německé letouny, dovtipil se Meresjev, že někde, a to právě v těchto krajích, plánují Němci svůj nový úder a že k němu má dojít brzo a že velení rudé armády o tom ví a připravuje jim důstojné přijetí. Kapitola 2. Netrpělivý nadporučík nedal Petrovovi, aby počkal v jídelně na třetí chod. Vyskočili na jedoucí cisternový vůz a jeli na letiště upravené na rovince za vesnicí. Zde se oba nováčkové seznámili s velitelem letky gardovým kapitánem Česlovem. Zamračeným, nemluvným. Ale jak se zdálo, neobyčejně domromyslným člověkem. Česlov je bez dlouhých řečí dovedl k travnatým podkovám podzemních hangárů, kde stály nové, lakem se lesknoucí světle LA-5 s číslem 11 a 12 na směrovém kormidle. Na nich měli obalecci nyní léta. Ve vonícím řezovém hájku, kde ani hrčení motorů nemohlo přerušit pronikavý ptačí koncert, Strávili oba letci zbytek večera u letounů v hovoru se svými novými mechaniky a seznamovali se se životem v plu. Zapovídali se tak, že se dostali naspět až k posledním nákladním autem, už zatmy. No a tím pádem přišli o večeři. To je příliš nermoutilo, neboť měli v nerozlučných sidorech zbytky jídla, které dostali na cestu. V hůře bylo s noclehem. Maličká oáza uprostřed mrtvé, zarostlé pustiny, byla přelídněna osádkami a personálem štábu dvou leteckých pluků, které zde byly utábořeny. Po dlouhém chození po přeplněných staveních a zlostném přemlouvání domácích, kteří nechtěli vpustit nové nosleháře, po filozofických úvahách, že chalupy nejsou bohužel z gumy a nedají se nafukovat, strčil velitel nakonec oba nováčky do prvního domku. Přenocujte tady a zítra uvidíme a nechci slyšet ani slovo. V malinkém stavení se už tísnilo devět vojáků. Letci se ukládají brzo k spánku. Petriová lampička, vyrobená ze seříznuté nábojnice, které dali v prvních letech války jméno Kaťuša a po Stalingradu ji přejmenovali na Stalingradku, osvětlovala matně nejasné siluety spící. Leželi na postelích, na lavicích a v řádce jeden vedle druhého na podlaze na vrstvě sena pokrytého stanovými dílci. Kromě devíti nocležníků byli tu i domácí, stařena s dospívající dcerkou, které se pro nedostatek místa přestěhovaly na prostornou ruskou pec. Příchozí se na okamžik zastavili v dveřích, neboť hned nevěděli, jak se dostat před všechna tato spící těla. Spece se, se rozkřikl zlostný stařecký hlas. Co se sem spěš? Nevidíš, co už je tady jich namačkáno? Polezeš snad na strop? Petrov nemotorně přešlapoval na Prahu, odhodlán jít zase ven. Ale Meresef už kráčel opatrně ke stolu, dává je pozor, aby nezavadil o spících. My bychom se tu jenom najedli, matko. Celý den jsme neměli v ústech. Kdybyste nám tak podala talířek, nějaký šálek a vidličky, vyspíme se třeba na dvoře, nebudeme vás tu obtěžovat, vždy léto. Ale z temného kouta za zády nevrlé babky se spustily z pece číši malinké bosé nožky. Štíhlá, lehonká postavička sklouza mlčky dolů, obratně balancovala nad spícími vojáky a zmizela v síni. Hned se však zase vrátila stalínsky dvěma rezavými vidličkami a pestře pomalovanými hrnečky zavěšenými na tenkých prstících. Petro si zpočátku myslel, že je to nedospělé děvčátko. Ale když dívka přistoupila ke stolu a žlutavé, matné světlo vykrojilo z mlhavého šera její tvář, viděl, že je to už vzrostlá dívka, a to dívka velmi hezká, v plném květu, jenomže jí velice hyzdila hnědá kacabajka, sukně z pytloviny a děravý šátek skřížený na prsou a po babsku zavázaný za zády na uzel. Marino, Marino, jdeš sem? Zasičila spece stařena, ale dívka jako by neslyšela. Obratně prostřela na stole čisté noviny, rozestavila na nich nádobí, rozložila vidličky a dívala se po očku na Petrova. Dobrou chuť? A nechcete, abych vám něco ohřála? Ne to bude, jenomže velitel zakázal rozdělávat venku oheň. Marino, půjdeš už sem? Volala stařena. Nevšímejte si Ona to jenom tak, nemá to už v hlavě pořádku, bojí se Němců. Když uvidí v noci vojáka, hned kouká, jak by mě schovala. Nezlobte se na ní, to jenom v noci je taková. Ve dne je s ní docela jiná řeč. Mresiv našel v tluku salám, konzervy a dokonce dva suché sanečky, kterým na hubených bocích vystoupily krystaly soli a deku vojenského chleba. Petrov nebyl tak zásoben, měl jenom maso a suchary. Marinka svýma drobnýma ručkama bytě všechno nakrájela a úpravně rozložila na talířky. Stále častěji a častěji klouzal pohled jejich bystrých očí, zastíněných dlouhými řasami po tváři Petrovově. A také Petrov po ní úkosem pokukoval, když se jejich pohledy setkali. Červenali se a mračili, odvraceli se od sebe a nemluvili spolu přímo nejbrž jen prostřednictvím Meresieva. Halek se jí bylo do smíchu, když je pozoroval. A také trošičku smutno. Oba byli takový mladí, Připadal si před nimi starý a unavený. Jako by měl už hodný kus života za sebou. Koukej, Marinuško, a nějaká ta vokurčička by se tam náhodou nebyla? Zeptal se. <laughs> náhodou by byla, tiše se usmála dívka. A což takhle vařené brambory a svon dva bandury by se nenašly? Když poprosíte, najdou se. Opět na chvíli zmizela, svižně přeskakujíc spící vojáky. Nehlučná, lehonká, jako motýlek. Jsou tu na tvorčíku? Jak s ním můžete tak mluvit? Neznáme děvče a vy ji netykáte? Chcete po ní okurky a... Mary se vsehla hodně smál. A kde pak si, ty mudrci? Jsme na frontě nebo ne? A vy, babičko, přestaňte vrčet. Slezte zpět se, budeme večeřet a to všichni. Babka hekala, zlostně si něco brumlala pod nos, ale už se šourala z pece a hned se přitočila k salámu oblíbené své pochouce v míru, jak se později přiznala. Všichni čtyři usedli ke stolu a za mnoho hlasého chrápání a rozespalého mumlání nocležníků s chutí pojedli. Alexej měl plno řečí, žertoval s Marinkou a dobíral si staženu. Když se nyní konečně dostal do ovzduší frontového života, vychutnával je plně, jako by se po dlouhém putování po cizích krajích najednou ocitl pod rodným krovem. U večeře se kamarádi dozvěděli, že se vesnice zachovala pouze proto, že tu byl kdysi umístěn německý štáb. Když Rudá armáda začala útočit, utekli Němci tak rychle, že neměli ani kdy vesnici vypálit. Babka se pomátla na rozumu, když ji Němci před jejíma očima zabili starší dceru. Marinka po celých osm měsíců, co zde byli Němci, neviděla denní světlo. Byla zavřená v prázdné sípce vzadu na dvoře. Vchod do ní byl zastaven starým haraburdím a slámou. Jídlo a pití ji matka nosila v noci a podávala maličkým okénkem pod střechou. Čím byl Alexej mnohomluvnější, tím častěji pohlížela dívka na Petrova a z jejich očí, šelomovských i pokorných zároveň, vyzařoval utajovaný obdiv. Snědli večeři, ani nevěděli jak. Zbytky Marinka zabalila a uložila Merešivovi do tlumoku. Přijdou ještě vojákovi určitě vhod. Potom zašeptala babce něco do ucha a rozhodným tónem řekla, tak když vás jsem poslal velitel, tak zůstanete tady. Zaleste si nahoru na pec a my s mámou přespíme v komůrce. Odpočíňte si po cestě. A zítra vám už najdeme nějaké to místečko. Lehce našlapujíc s bosýma nohama, prošla mezi spícími, přinesla zvenčí otevřené slámy z jařiny, bohatě nastala na prostorné peci, pod hlavu složila nějaké staré hadry a všechno to dělala rychle, obratně a bez hluku, skočičím půvabem v pohybech. Za minutu už bylo slyšet, jak Petrov pravidelně oddechuje ze spánku. Mersiev nespal. Ležel natažené na chladivé, sytě vonící slámě. Viděl, jak ze stíně sem vklouzla Marinka a přešla po světnici. Já si něco hledala. A chvíle mi se kradmo podívala na pec. Posunula na stole lampu. Opět se ohledla na pec a tichonce překračujíc spící obrátila se ke dveřím. Pohled na štíhlou, hezonkou dívenku, oblečenou do starých hadrů, naplnil srdce Alexejovo smutným klidem. Tak vida. Už mají kde spát. A ráno. Ráno je čeká první bojový let. Poletí s Petrovem. Meresiv jako vedoucí, Petrov jako jeho číslo. Jak to dopadne? Zdá se, že je to dobrý hoch. Vždyť Márinka se do něho na první pohled asi zamilovala. Ale teď, když spát, tak spát. Meresjev se obrátil na bok, chvíli se vrtěl v slámě, pak zavřel oči a za okamžik usnul, jako když ho do vody hodí. Probudil se s pocitem bezděčné hrůzy. Nechápal hned, co se stalo, ale železný vojenský zvyk ho přiměl, aby i hned vyskočil a sevřel v ruce pistoly. Nepamatoval se ani kde je, ani co s ním je. Čpavý, česnekem páchnoucí dým zahaloval všechno kolem. A když závan větu rozehnal oblaka dýmu, uviděl Alexej nad hlavou podivné, jasně se třpitící obrovské hvězdy. Bylo světlo jako ve dne a kolem se jako sirky válela rozmetaná břevna stěn, na bok se sutá střecha, jež vycenila trámy krovu a opodál doutnalo něco bez tvarého. Uslyšel sténání, pravidelné rytmické hrčení nad hlavami a známé odporné až do kostí pronikající svištění padajících pom. K zemi! křikl na Petrova, který klečel na peci čnějící uprostřed trošek a viděveně se rozlížel kolem. Hodili sebou na cihly a předisky se k ním. V téže chvíli obrovská střepina srazila kopiň, komín zasypala je rudým prachem a zahrnula zápachem suché hlíny. Nehýbat se, ležet, velel Meresjev a sám stěží přemáhal nezatežitelnou chuť vyskočit a běžet. Běžet kamkoliv, jen se pohybovat. Put, který zkouší člověk vždycky při nočním bombardování. Bombardéry nebylo vidět kroužili na obloze ve tmě nad osvětlovacími raketami, které vypustili. Za to v bílém, mihotavém světle raket bylo vidět, jak černé kapky pum prořezávají osvětlené pásmo a řídí se dolů. Jak kvapem rostou před očima a v zápětí tryskají do letní noci rudé fontány. Zdálo se, že se země trhá na kusy. A táhle hřmí. Rrach. Rah. Letci leželi přitisknutí peci, která se kolébala a poskakovala při každém výbuchu. Tiskli se k ní celým tělem, obličejem i nohama. Snaží se se instinktivně vtlačit v cihly, v růst do nich. Potom se hřmění motoru vzdálilo a hned bylo slyšet, jak se sykotem dohořívají na svých padáčcích nízko pokleslé osvětlovací rakety a jak hučí plameny požáru, který zříz, zžíral trosky na druhé straně uličky. To tedy byla sprcha. Prohodil Meresev se zřejmým klidem a oklepával si bluzy z kalhot, slámu a prach. A co ti, co tam spali? Z vykřikl Petrov a snažil se přimět ke klidu nervózně se trhající čelist a potlačit nezbytné a neodbytné škytání. A co Marinka? Oba no, vojáci z pece. Mereslev měl v kapse elektrickou lampičku. Posvítil na podlahu domku pokrytou prkny a trámy z rozmetaných stěn. Nebyl tam nikdo. Jak se potom ukázalo, vyběhli letci ven, když uslyšeli poplašný signál a ukryli se v jámě. Petrov s Meresivem prolezli trosky a prohledali vše kolem. Po Marince a postařeně nebylo ani stopy. Na jejich volání se nikdo neozýval. Kam se poděli? Utekli? Zachránili se? Ulicemi už procházely pořádkové hlídky. Ženy jste hasili oheň, odklízeli trosky, vynášely mrtvoli a vyprošťovali raněné. Ve tmě se ozývaly spojky vykřikující jména letců. Pluk se rychle přemístil do nového postavení. Osádky se schromáždily na letišti, aby s úsvitem zlétly. Podle předběžných zpráv byly ztráty na lidech celkem nepatrné. Byl zraněn jeden letec a zabiti dva mechanici a několik strážných, kteří při náletu neopustili své stanoviště. Předpokládalo se ale, že zahynulo mnoho domácích lidí. Ale kolik? Bylo těžko zjistit v tom zmatku a tmě. Ráno cestou na letiště se Merejsev s Petrovem zastavili u rozvalin domku, kde nocovali. Ze změti trámů a rozšištěných prken vynáseli ženisté nosítka, na nich co si leželo pod zakrváceným prostěradlem. Koho to nesete? Otázal se Petrov s bledlý těžkou předuchou. Vousatý, důstojný ženista, který nesl nositka vpředu a Meresivovi připomínal Stěpána Ivanoviče, odpověděl jim s navyklou důkladností. Ale tady jsme vykopali ve sklepě nějakou babku s holkou. Zabilo je to, jak padalo kamení. Bylo asi hned po nich. Ani nepoznáš, je to holka nebo už nevěsta, Taková mrňavinka, jako by nic, ale jak je vidět, byla k světu. Trefilo jí to holku kamenem přímo do prsou. No, moc pěkná byla. Jako je zulátko. Škoda jí. Té noci přišla německá armáda do poslední ofenzivy a útokem na opivění sovětských vojsk zahájila bitvu v kurském oblouku, jež se jí stala Kapitola třetí Slunce ještě nevyšlo, byla nejtemnější hodina krátké letní noci a na polním letišti už hučely rozehřívané motory. Kapitán Česlov rozložil mapu na zarosené trávě a ukazoval osádkám své letky dráhy letu a umístění nového postavení. Dávejte si dobrý pozor, nestrácejte spojení s rakem. Letiště je přímo u předních linií. Nové postavení bylo skutečně u linie fronty, vyznačené na mapě modrou tuškou, v klínu, který zasahoval do postavení německých vojsk. Neletěli dozadu, nýbrž vpřed. Lekci měli radost. Ačkoliv Němci znovu převzali iniciativu, Rudá armáda nejenže nepomýšlela na ústup, nýbrž připravovala také ofenzívu. S prvními paprsky slunce, když se ještě po poli ploužila ve růžová mlha, vzletěla druhá letka hned za svým velitelem a letouny, nestrácejíce se navzájem z dohledu, zamířili na ji. s Petrovem letěli při prvním svém společném letu těsně vedle sebe. Za těch několik minut, co strávili ve vzduchu, Petrov ocenil jistý a skutečně mistrovský způsob letu svého vedoucího, a Meresjev, který úmyslně udělal cestou několik prudkých a neočekávaných zatáček, zjistil u svého čísla dobré oko, pohotovost, silné nervy a, co bylo hlavní, ještě nescela jistý, ale dobrý letecký styl. Nové letiště bylo umístěno v týlovém prostoru pěšího pluku. Kdyby je Němci odhalili, mohli je ostřelovat děli malých ráží a ba i velkorážnými minomety. Ale ti se nestarali o nějaké lotiště, jež se jim objevilo přímo před nosem. Ještě za tmy se obořili na opevnění sovětských vojsk palbou veškerého svého dělostředstva, které sem stáhli během jara. Rudá, chvějící se záplava stoupala vysoko k nad opevněným prostorem. Výbuchy rázem stopily v dým celé okolí, jako žikem vyrostlý les z černých stromů. I když slunce už vyšlo, nebylo světlejší. V hučící, žvoucí a otřásající se mlze bylo těžko něco rozeznat. I slunce viselo na nebi jako smutný, zamžený, špinavě rudý lívanec. Sledské letouny se však marně netoulaly již celý měsíc nad nepřátelskými postaveními. Plány německého velení byly dávno odhaleny. Postavení a místa soustředění naznačena na mapě a na čtverec za čtvercem. Němci si myslili, že se podle svého zmyku rozmáchnou celou svou silou a nepříteli ponoženému v předjitřní spánek vrazí nůž pod dopadky. A nepřítel jenom předstíral, že chytil útočníka za ruku, která napřahovala nůž a ruka sklesla, sevřena ocelovými obřími prsty. Ještě neumlklo hřmění dělostřelské přípravy, která burácela na frontě dlouhé několik desítek kilometrů. Když Němci ohluchlí palbou vlastních baterií a osleplí prachovým dýmem, jenž zahaloval jejich postavení, uviděli ohnivé koule výbuchů ve svých zákopech. Sovětské dělostřelstvo mířilo přesně na určité cíle, Nikoliv na zdařbůh, na plochu, jako Němci nejbrž přímo na baterie, na zvuky tanku a pěchoty posunuté již k čárám steče, na mosty, na podzemní skany munice, na pohotovostní úkryty a velitelská stanoviště. Jeloslezská příprava Němců se změnila v mohutný palebný souboj. Jehož se na obou stranách účastnili desítky tisíc hlavní nejrůznějších ráží. Když se letouny kapitána Česlova dotkly letiště, Chvěla se letcům země pod nohama a výzbuchy následovaly tak rychle za sebou, že splývaly v mohutné borácející řminění, jako by po železném mostu pravidelnými nárazy uháněl obrovský vlak. Jel, jel a jel, hučel a řměl, jel a stále mu nebylo konce. Prudce se valící mraky dýmu objímali celý obzor. Nad maličkým plukovním letištěm pluli ve vzduchu bombardéry buď jeden za druhým, nebo v klínu jako hejno je střábů, nebo zase v rozvinuté sestavě a výbuch jejich pum odlišovali se dutou rachotící ozvěnou od rovnoměrného hřímání dělostřeleckého boje. V letkách byla ohlášena bojová pohotovost číslo dvě. To znamenalo, že letci nesměli opustit kabiny svých letounů, aby mohli startovat i hned po první raketě. Letouny vyvezli na okraj březového lesíka a zamaskovali větvemi. Z lesa se sem táhl chlad, prosycený vonou vlhkostí a vůní hub. Komáři, jejich temný bzukot nebylo pro rachot děl slyšet, útočili zuřivě na tváře, ruce a šíje pilotů. Meresjev seděl zamyšlen, sněl kuklu, Odháněl lenivě komáry a s rozkoší vzdechoval huný, hutný, voný vzduch jířního lesa. V sousedním krytu stál letón jeho čísla. Petrov vyskakoval každé chvíle ze sedátka do dokonce si stoupl, aby lébe viděl ve směru boje, aby mohl sledovat ven bombardérů. Neměl stání, chtělo se mu už honnem do vzduchu, aby se poprvé v životě utkal se skutečným nepřítelem a zamířil ostré šípy střel nikoli na vlečný terč naplněný vzduchem, který při cvičných letech táhl za sebou nalanu lanu letoun R5, nejbrž na skutečné nepřátelské letadlo, živé a pohyblivé, ve kterém jako hlemíšť v ulitě sedí možná ten, jehož puma dnes usmrtila štíhlou hezoučkou dívenku Půvabnou jako krásné zjevení ze sna. Merecev se díval, jak je Petrov vzrušen a zmaten a myslel si, jsme oba téměř stejného stáří. Petrovi, Petrovovi je 19 a a dvacet. Co to znamená pro muže rozdíl dvou nebo tří let? Ale připadal si vedle svého druha zkušeným starcem, vyrovnaným a unaveným. Taky teď se Petrov vrtí v kabině, Mne si ruce, směje se a křičí něco za proklouzávajícími iliušiny, zatímco Alexej se pohodlně rozvadl na kožené sedadlo v kabině. Je klidný, nemá nohy. Je mu nesrovnatelně tíž, než každému jinému leci na světě, ale ani toho nerozčiluje. Ví dobře, co dovede, a důvěřuje svým zmrzačeným nohám. Celý pluk seděl do večera v bojové pohotovosti číslo dvě. Drželi jej zde v záloze. Nechtěli zřejmě předčasně prozradit jeho umístění. Na noc se letci odebrali do malinkých zemlianek, vybudovaných ještě Němci, kteří se v nich zařídili po domácku a stěny polepili z hora až dolů kartonem a žlutým balicím papírem. Zachovali se tu dopisnice s fotografiemi nějakých filmových krasavic s obrovskými smyslnými ústy a barvotisky s hrotitými siluetami německých měst. Dělostřelecký boj neustále pokračoval. Země se otřásala. Suchý písek se sypal na papír a po celé zemliance se ozývalo protivné šelestění, jako by se v ní hemžili spousty hmyzu. Mresev s Petrovem ulehli venku na stanových dílcích. Byl dán rozkat, rozkaz nesvlékat se. Alexej si jenom uvolnil řemeny protéz, ulehl na záda a hleděl na oblohu, která jakoby se třásla v rudých zášlezích výbuchů. Petrov i netusnul, chrápal, něco brumla ze spaní, žvíkala, mlaskal rdy a choulil se do klubíčka jako nemluvně. Mare se ho přikryl svým pláštěm. Cítil, že sám neusne. Vlhký vzduch ho rozšásl, proto vstal udělal několik prudkých gymnastických pohybů, aby se zahřál a usedl na paře. Příval dělostřelecké palby se zastavil. Jenom zřídka tu a tam obnovovaly baterie nepravidelnou střel. Několik zbloudilých střelím zahvízdalo nad hlavami a roztrhlo se si v prostoru letiště. Takto takzvaná rušivá palba obyčejně nikoho neruší. Alexej se ani neohlédl na výbuchy. Díval se na linii fronty, kterou bylo ve tmě zřetelně vidět. I nyní v tichých nočních hodinách žila napjatým, neutuchajícím těžkým bojem a vznášela se nad spící zemí rudou záplavou obrovských požárů, které zastíraly celý obzor. Nad ní vysela cepetavá světla raket, modravě fosforskující německý a žlutavá ruský. Hned tam hned zde vyskakoval pudký plamen, na okamžik rozptýl příkrov tmy nad zemí. A v zápětí na to se dotkl sluchu těžký ohlas výbuchu do basového vzučení chroustů kteří nevšímajíce si války hleděli si v korunách kletousích břích svého mizího díla, mísil se mu velmi podobný hukot nočních bombardérů. Celá linie fronty se i hned pokryla různobarevnými perličkami svítících střel. Jako kapky krve vytryskly vzhůru salvy rychlopálných protiletalových děl. A opět se odsásla, zaduněla a zasténala země. Ale chrousty, kteří si bzučili v korunách bříz, to neznepokojovalo. V loubě lesa naříkal lidským hlasem síček, přivolává je neštěstí. Dole v úžlabině v křoví spamatoval se slavík ze strachu prožitého dne a ozval se, zpočátku nesměle, jako by zkoušel hlas a nebo ladil struny. Potom zahvízdal, zaklokotal a rozespíval se naplno, zalikaje se tóny své vlastní pís. Odpověděli na ně i druzí a zakrátko celý les kolem dokola zvonil a zpíval melodickými trilky. Kurští slavíci si právem zaslouží svou znamenitou